Americký ministr zahraničí Rex Tillerson je na nelehké misi. Na dvoudenní návštěvě Turecka by měl zmírnit napětí mezi Washingtonem a Ankarou, které se vystupňovalo poté, co Turecko zahájilo ofenzivu v oblasti Afrin na severu Sýrie. Tam zasahuje proti kurdským milicím YPG, které viní ze zapojení na teroristickou organizaci, tedy z napojení, chci říci, na teroristickou organizaci Strana kurdských pracujících. Jenže YPG jsou zároveň důležitými členy koalice bojícími proti takzvanému Islámskému státu. A právě boj proti terorismu a priority v Sýrii byly tématem včerejšího téměř čtyřhodinového rozhovoru mezi Rexem Tillersonem a tureckými představiteli. O tamní situaci budeme mluvit i my s Tomášem Kaválkem, analytikem Asociace pro mezinárodní otázky. Dobré ráno. Dobré ráno. Návštěva Rexe Tillersona má sloužit ke zmírnění napětí. Jak výrazně se zhoršily vztahy Turecka a Spojených států a skutečně jsou to, nebo jsou tou hlavní třecí plochou rozdílné cíle v Sýrii? Ty vztahy jsou dlouhodobě, řekněme, problematičtější. Jedním z těch hlavních třecích bodů je skutečně odlišný postoj vůči Sýrii, potažmo odlišný postoj vůči syrským Kurdům a tomu, jakou roli by měli v tom konfliktu hrát. Turecku se pochopitelně nelíbí, že Washington na ně spoléhá jako na důležité spojence v boji proti Islámskému státu, protože Surci sami mají svoje kurdské obyvatelstvo. Obávají se odstředivých tendencí Kurdů a zároveň je tady nespochybnitelné, že YPG v Sýrii je v podstatě syrskou odnoží kurdské strany pracujících. Nicméně to není jediná věc, proč se vztahy, řekněme, zhoršily. Když se vrátíme zpátky k nepovedenému pokusu o puč, taky od té doby Američani, řekněme, kritizovali politický vývoj v Turecku a autoritativní směřování prezidenta Erdoğana. A je tam ještě celá řada dalších menších třecích bodů, ale zase to nemůžeme interpretovat tak, že by Turecko nebylo nadále strategickým spojencem pro Spojené státy a pro NATO obecně. A tento vztah funguje obou stran. A do jaké situace přijel Rex Tillerson? Recep Tayyip Erdoğan ohlásil, že chce v Syrii pokračovat dál k městu Manbij, ovládanému YPG, kde jsou rozmístěné americké jednotky. Jak to může ještě vyostřit ty vzájemné vztahy? Hrozí třeba nějaký přímý střet? Tak přímý střet, to bych upřímně neočekával. Tady zase nesmíme zapomínat na to, že ta turecká operace v Afrinu jako takovém, tak tam Američani žádnou přítomnost nemají. Tam měli přítomnost Rusové a Ankara se s Moskvou dohodla na to, aby ta operace byla umožněna. Otázka, jestli prezident Erdoğan bude chtít jít na Manbij. To je zase prostě otázka toho, jaká bude dohoda mezi Kurdy, pokud se Američanům se podaří přesvědčit Kurdy, aby se z této oblasti stáhli, která mimochodem drtivé většiny arabská, žádní Kurdové tam nebydlí. Jenomže Manbij není úplně jednoduchá situace, protože jsou tam i režimní síly prezidenta Bašára Asada, zřejmě i Rusové. Takže zase je to poplatné prostě tomu, k jaké dohodě dojde, co se Turkům podaří vyjednat, protože skutečně pro ně se zdá, že priorita v Sýrii je skutečně zabránit vzniku, řekněme, nějaké autonomní kurdské entity nebo její pokračování. Možná bychom měli připomenout, že Spojené státy a Turecko jsou spojenci v rámci Severoatlantické aliance. Jejich zástupci jednali i na včerejším setkání ministrů obrany zemí NATO. Amerika ústy Jamesa Mattise Ankaru vyzvala, aby se v Sýrii soustředila na boj s radikály z takzvaného Islámského státu. Dá se to chápat tak, že Turecko se zatím podílí na tom boji nedostatečně? Turecko má svoje spojence v rámci Sýrie mezi ozbrojenými opozičními skupinami. Můžeme tady hovořit o myriádě. Často i, řekněme, pro islamistických uskupení, které operují v Idlibu. Takže, že by se Turecko, řekněme, nezapojovalo do toho konfliktu a nepodporovalo, ať už materiálně nebo i vojenskou přítomností ozbrojenou opozici, to se říct nedá. A zároveň taky nesmíme zapomínat na to, že Islámský stát jako takový v Sýrii prostě teritoriálně hodně ztratil a v tomto momentě vlastně Turecko nemá žádné území, z kterého by na Islámský stát mohlo přijmout, pokud nepočítáme jednu omezenou kapsu
kde je ISIS přítomen v Idlíbu, kde by potenciálně teda mohli nějakým způsobem zasáhnout pomocí svých spojenců v rámci dalších opozičních skupin. Pro koho mohou být neschody mezi Tureckem a Spojenými státy výhodné? Posiluje to pozici Ruska? Můžeme říct, že Turecko, jak je pro ně skutečně priorita bojovat proti Kurdům v Sýrii, tak se snaží navázat vztahy s Ruskem, komunikuje i s Iránem. Nakonec celý astanský proces vyjednávání o budoucnosti Sýrie byl veden takto trilaterálně, to znamená Rusko, Turecko a Irán. Nicméně si nemyslím, že by to skutečně znamenalo nějaký příklon k Rusku nebo k Iránu. Nesmíme zapomínat na geopolitiku. Skutečně tam prostor pro spolupráci je tam omezený. I vztahy mezi Tureckem a Ruskem jsou, řekněme, jako na houpačce, ještě pár let zpátky byly na bodu mrazu. A podobné je to i s Iránem. A jak se k situaci staví Damašek? Připomeňme, že Turecko i Spojené státy podporovaly sesazení syrského prezidenta Bašara Asada. Damašek odmítá pochopitelně tureckou intervenci, považuje to za porušení své suverenity, což je samozřejmě taková mantra, kterou režim musel zopakovat. Osobně jsem přesvědčen, že by Damašek toleroval v průběhu války Kurdy a JPG a probíhá tam mezi nimi nějaká spolupráce, řekněme si, tak z rozumu. Jsou to de facto spojenci v mnoha ohledech. Tak i pro režim Bašara a Asada se Kurdové mohou stát problém, protože po válečném uspořádání samozřejmě se lze těžko představit, že by režim byl ochoten dát kurdským entitám autonomii ještě pod vedením JPG. Takže ve finále režim Damašku může být z té situace do jisté míry spokojen, nebo to znamená možné oslabení Kurdu. Tomáš Kaválek, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou.